to je zatvorené. A proč je zatvorené? Kukni, však zatvorené, no. No to si buzerant. Do ruky. No a to než pojď sem na preslov. A to než tak pojď sem na proslov. Někde se netěší. Dobrá. Dobré, já to zařídím, jo. Dobré, Takže. ale počkaj, ty mi budeš... Já budu ten farár, já vím, ten farár. Farár. Pan farár. Pani farár. Vlastně to musíš zaplatit. Manželská. To pak zaplatíte, nebojte, pak zaplatíte. Taně, Takže, na dluh. takže slyšíme se tu na svatbě. Budu se vás ptát. Ty bol. Lisku, berete si za ženu pana Roje? Ne, já chcem tebe. 3, 2, 1, teď. No. Ahoj lidi, takže vítám vás na mým Atones SMP2. Je to nový server, roleplay, Minecraft. Zabývá se tu podle reality a politika, takže budete si moci udělat politické strany od ministra vnitra. Budete moct být tady ve vládě, pokud nebudete chtít být diktátor státu, je to těžký moc. A parlament dává zákony, i senát. A vláda ta draže zlevňuje DPH a daně. A jsou to i soudy a policie a banka. Tak to pojď ukázat. A nějaký obchody a no, a to je všechno. A teďka se to ještě staví tady. Takže, pane, sedněte si do čekárny tady, sedněte si do čekárny. Tak. A počkáme, no. A takže budete si muset zařizovat a budete muset... To jsou cigarety, já si koupím cigaretu za koliko? Kde to nemáte zapalit? Tady mám zapalit, na tu máš zapalit. Já si můžu koupit počítač za 9 dia. No. Keď to je tak levné, tak to asi bude stát docela... To nebude mít dobře. A však to zlaví. Ale já nemám dom, já to nemám kde dát. To si kupte dom, alebo bývajte v stánku. A kde si mám koupit dom? To nevím. Alebo si ho postavte. Mně se nechce, já ho chcem koupit. Já vám postavím dom za $500. Já už mám len 16. No tak... Komboucha, pojď videa, ty jsi bohatý. Já bohatý, já zarábám, ty. Ale ne ty, komboucha, nevím, pojď diamanty, tak on je bohatý. Tebou se už nebavím docela dost dlouho, ty po mně ani nevymákneš ani mintru. Soudček. Co jsi to robil? Netrubit na sudu a nefakt. Však to je cigareta. Vedoucí, můžete jít dozadu? No, tam dozadu, no. On jich tam se Já jasný. jsem chci jenom server, můžete to začít. Pani snosnovice, jak se máte? Pan Bucha dostěž na sud. Jak se máte? Pani, teda paně, ujo.
No, Nemáte zapalovač? Na sudu se nefajčí. Já si pan. a co tu sa nepáči? Áno, dobre. Ja tu máte taký drevený zapaľovač. Slavo, nechám kombucha dosť. Já to jsem dneska připojil asi tak po týdnu a měl jsem No. na zemi, jsem měl Stalkerbox, ve kterém byla jenom polovina. Ticho. Ta paní, ospravedlním se velmi vám. Ujo. A pak na jednu jsem se tam kouknul a pak jsem se pak já si to Já tě absolutně nepočujem. tak si mě dej na hlas. No tak mám tě úplně nahlas. A co chceš povedat, že já jsem ukradl ty dia? Takže sme počuli kombucha dosť, teraz nechám Atones play. Idem do fontány. Hej, já chcem soud. Ne, a to ne to, co je. Co? Kámo, prečo ta voda je tak strašně špinavá. Však tam blato je. To co je? To co, Ujo, jak si to představíte? A víš co, jestli se na to nemůžete dělat uklízečko, můžete to vytřít. No. Ne, mi se nechce. A to ne, zase chcem půjčit diamanti. Určitě diamantík, tak Pojď pryč. nevím, protože to tady nemají udělaný. To stavili si s tím a tam to zatím schovaný, takže nevím. Takže kolik si chcete půjčit? Já bych si chtěla půjčit 32 diamantů. Môžem robiť všetku prácu? 32. OK. Počkejte, pane Risku, No, nebo dawaj. nemáte diamant? A jak pane Risku, já jsem paní. Paní Risková. Já nemám diamanty. 30 dia. 30. A dávajte. No, tak trochu drahé na nějakou chatu, neví? To je velmi drahé. To za to môže štát. Velmi Za to drahé. štát môže nejak. Počkej, však už noc. Co robíš? A jak to může stát, můžu se vás zeptat, jak to může stát, když přece na vlády nikdo není. No, já nevím. Já si založím svůj obchod s cigaretama. Tak prodáváme cigarety. Nechcete cigarety, paní? Co? Já nejsem ani já nejsem Tady nechceš cigarety. Když jsem mě nepoznala pomocí toho, že jsem měl Kombocha dost. Dám vám pár tam. Já to nepočujem. Dám vám pár rachety a elity. OK. A kolko cigaret chceš? Je. Ne, kolik mi dej. Všecko? Ne, dej. Skúste ma niekto zabiť. Dej mi třeba 4. No, tak co máš? Ale a to ne. Já ti povím něco. Já si založím vlastní krajinu a bude tam drogy. Já krajinu nemůžeš si dělat vlastní stát. Už jdem. Já jsem nedělal, já jsem dal rachetu. Kombucha Státy můžou stavět jenom vedení serveru. To je. Skúste ma zabiť. To nejde. Aby. OK, já jsem velmi lenivý něco stavat. Vracám se zpět do Atones SMP. Takže doufám, že se vám toto video líbilo a nezapomeňte přijít na Atones SMP. Presne tak.
Okay. Dobrý den. Dobrý den. Ne,